Čau lidi, vítám vás u mého prvního tutoriálu, a to jak dát auto do GTA San Andreas. Budeme k tomu potřebovat tuhle stránku gta.cz a tady ten program imgtool 2.0. Je to na třetí stránce, takhle pojedete dolů a tady dáte programy a je to na třetí stránce. Tak jo, dáme download. Download říkám. Vole. Tak zkusíme to znova. Tak. A už to natáčím po čtvrtý, protože jsem vždycky stáhnul blbý auta, který tam nešly, takže download, uložit. Tak jo, já už to tady mám stáhnutý, takže já už to tady mám asi 3x, 4x. Takže já už to znova instalovat nebudu. Můžeme vypnout. Teď půjdeme na auta, modely aut. Třeba, já nevím, vyberte si co chcete, jo, já třeba dám hasičská auta. A aby jsem nezdržoval, tak... No tak, ty vole. Jo, takže je to na druhé stránce, super. Tak já tam dám třeba tady to český. MAN, TGA. Tak jo, teď zase dáme download, počkáme 9 vteřin. No tak. No dáme download, uložit. Otevřít složku. Tak a já otevřu tady, tu vy otevřete to první, co se vám takhle označí, protože já to mám zase dvakrát a já to nechci pokazit, takže tak otevřeme tohle a teď jdeme na plochu, vypnout. Už všechno můžete vypnout, klidně i ten net, jo. Teď, tady ty dvě složky si přitáhněte na plochu, aby se vám to líp hledalo, potom vysvětlím. Tak jo, takže já to vypnu. Teď, až se vám to nainstaluje, tak to samozřejmě zapnete, že jo, spustit. A teď se vám objeví error. Dejte nomé OK a ono se vám to načte. Nevím, co to je za chybu, ale tak. Dáte file, open, GTA 3. Tak. Edit. Dáte edit, find a sakra. To, co je tady napsaný, kromě té koncovky a tečky, tak to tam napíšete. Takže firetruck, jo, firetruck a dáte najít další. Jo, tak ono, to nevím, co to je, ale tak ono se vám to objeví malýma, takže můžete to klidně napsat i malýma. Tak jo, a teď, až to budete hledat, tak se vám právě, že takhle, aby se vám to líp hledalo. Tak jste si to dali na plochu a když to třeba máte v dokumentech, tak dáte knihovnu, dokumenty a tady si to najdete někde. Já to mám na ploše, takže najdu. Takže to, jo. První dáte s koncovkou DFF, otevřít. Aha, těsně vedle, tak znova. Takže DFF, otevřít. Teď se to nahradí. Potom dáte edit, find next. Tak, objeví se vám druhý soubor, což je tady ten. Dáte replace a zase nahradíte to, akorát tím druhým, tím TXD. Tak. A teď, až se to načte, tak dáte commands, reboot archiv, yes, a teď to chvilku bude trvat, než se to všechno překope zase. Tak jo, takže tohle můžeme klidně vyhodit. No tak, to bylo rychlejší. Tak jo, mezi tím si tady klidně si můžete stáhnout, co chcete. Klidně nějaký motorky, tramvaje, letadla, jo. Je to no na vás, ale aby se to líp hledalo. Tak jsem
stáhnul nějaký hasiče. Ježiš, ono to ještě není. Se tady můžete pokouchat, jaký mám hry a tak. Nějaký z nich budu natáčet. Taky. Takže to. No tak, už by to mohlo být, jo, už to je. Tak jo, teď se to zase bude načítat chvilku. Tak, teď to můžete klidně zavřít, otevřeme si GTAčko. Jo, a já se s váma uvidím, nebo já to teď střihnu a až se to načte, tak se zase uvidíme. Tak čau. Tak jo, jsem zpátky, už se to načetlo. Tak půjdeme ven, já jsem si tady koupil barák tamhle u nemocnice. Jo, tady ten save mám s cheatama, no, přiznávám se. Tak jo, tady nějakýho fialového kokota. Tak vezmeme si jeho auto. Jo, můžete to zapnout klidně na uloženém safeu, nebo na nějakým už to, nebo na novém klidně. Můžete si vytvořit buď novej, anebo, jo, tady toho si nevšímejte, to mi nějak občas blbne. Tak jo, prosím, ať to tam je, já to nechci zase někde hledat po městě. Aha, tak to tam není. Tak jo, já to tady zase střihnu a já je přivolám nějak záhadným způsobem. Vůbec to tady nebudu podpalovat, jo. Tak čau. Tak, teď vám pěkně zavařím. Už přijeli. Takže tady to je to auto, který jsme si chtěli stáhnout. Který jsme si chtěli do toho dát. Takže... Hele, klídek, jo. Tak jo, máte to tady. Jo, akorát ty houkačky, jo. Prostě ty světla blbnou. A tak, ale jinak máte to tady. No tak, já nevím, co ještě můžu. Jo, toho policajta si nevšímejte na té motorce, jo. Jsem jen tak zkoušel a vyzkoušel jsem to blbě. Jo, teď by tam mělo být ještě sanitka. Jo, tady jsem si taky ještě dával sanitky, nějak, aby tam byly český auta. Tak jsem si tady dal sanitku, pražskou. A tak no. Jak říkám, můžete si dát tam co chcete, jenom stačí nahradit ty soubory a... Tak jo. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak mi dejte like, určitě potěší. Děkuji za pozornost a čau.